Čau párci, vítá vás Danča u nového videa zpět v teplákách a mám tady video, který jste si jako žádali, protože spousta z vás teda se mě dotazovalo na to, jestli to auto ještě mám, nemám, co s ním je, protože se dlouho neuvěděl ve videích a mám ho stále, ještě jsem se ho nezbavil. Tohle bude teda představení u vozovkách mojí jedničky. Já to auto mám nějaký necelý 2 roky a koupal jsem ho tenkrát v únoru, jako bez pár měsíců 2 roky. Za tu dobu si myslím, že se hodně změnilo, co jsem ho přivez. Můžu vám tady proložit fotky, jak to vypadalo, když jsem ho kupoval. Můžete posoudit sami, že za ty 2 měsíce, co jsem ho vlastně stavil, tak jsem s ním hnedka jel na první sraz veteránský tady v Děčíně a ten původní majitel, nebo původní, ten, co ho měl přede mnou, tak ho nepoznal, jenom díky té značce, protože jako se to fakt jako dost změnilo, si myslím. Takže já jsem tam dával některé věci, které tam jako na tom nemají být, ale mně se to prostě líbí. Stavím si to auto vždycky podle sebe, jak se mi to líbí mně, ne jako ostatní, nebo prostě mi to jedno. Je to 1.6 holá diesel, je to 4 kW, má to 40 kW, je to rok 81, takže na tu dobu, na tu dobu vlastně, jak je to starý, tak to vypadá furt dobře, si myslím. Já jsem to trochu voglanzil, má to samozřejmě nedostatky, ale myslím si, že je to dobrý jako. Já jsem tam dodával GTIčkový lízátko, nemělo by tam být, samozřejmě některý lidi na tom budou hledat veškerý chyby, že to tam nemá co dělat a tak, má tam být jenom to malinký. Takže mně je to úplně jedno, mně se to líbí, mám to tam. Dával jsem i nový přední nárazník, včetně těch blinkrů, je to replikový, není to originál, protože sehnat ten originál v hezkém stavu, to je nadpřirozený úkol. Je mi to jedno, mně se to takhle líbí. Vždycky jsem ty auta stavil s tím, jako abych si to auto mohl užít a aby to prostě fungovalo, když já si ho budu chtít vzít a jet se projet, tak prostě abych to mohl udělat. Dál se nám teda dával kola ATS, límcový, jsou to 15, rozměr vám úplně, jo, řeknu 195, 45, 15. Auto jsem snižoval, bylo to normálně na klasickém podvozku, takže si to lehlo dolů, já jsem to posledně ještě snižoval níž, ještě jsem to stáčel a teď jsme si tady škrtli trochu, ale to ničemu nevadí. A je tam teda podvozek JOM, jako já jsem s tím autem letos jel asi 3x, teď s tím jedem po 3., takže jako vůbec mě to netrápí, že tam na tom je JOM, jenom to sedí na tom a to je celý. Potom jsme tam s klukama z BB Company tenkrát lepili i vlastně tadyhle z ty linky, co má GTIčko, GTDčko, vysouvací antenka. Cajk. Teď to půjdeme teda dozadu. Můžete si všimnout krásných samolepek, tvrdý bob, to je základ, je to pán, sminkin je pán, všechno k tomu. A teda v zadní části se toho moc nezměnilo, tam je to původní skoro, až teda na zatmavený světla. Potom jsem si dával jiný emblem, tady je Rabbids, americký verze. A měl by tam být teda jiný ten emblem, já jich mám hodně, jako já jsem pak jsem to jako sbíral ty emblemy, nebo sbírám to, takže mám od každého jako x kusů. Potom teda, když se zase přesuneme sem nahoru, tak tady máme kamej křídlo. Určitě hodně z vás nevěděl, kdo nezná ty starý auta, takže je to měkčený, je to takový měkký pěnový. Tady můžeš zabrat, že je to fakt v hezkém stavu to křídlo. Je nápis kamej. Kolenoverk se můžete objednávat na danhanuš.cz. Potom se kouknem tady do kufru. Chtěl bych poděkovat Davidovi za krásný plato, který mi tenkrát věnoval. A mám tady takhle hračky stylový. Možná tady ten ještě bude svítit. Ne, tak nic nedělá. Takže vám zamával tady bas rakeťák. Budu jde konečná ještě dál. Potom tady mám ještě dobový kamej, nebo ten dobový kamej nasávač, takže to si můžeme když tak ukázat, jestli jaký na to schválně máte názor, jestli to tam má být nebo nemá být, to by mě docela zajímalo. My jsme se shodli teda, že to tomu úplně asi nesluší. Takže nevím, no. Ale je dobrý to mít k tomu tadyhle ty dobový doplňky, no. Takže to tady mám. To tam musím zpátky vložit. Takhle. Táhne na krk. Člověče, je už zima.
Teďko, já nevím, jestli se kouknem dovnitř. Tak dá se kouknout dovnitř. Dával jsem sem teda zrcátka, jako originál, protože tam byly takový ty plácačky. Nechal jsem si vykroužit jako zrcadla. Vůbec tom nic nejde vidět, pro. Jinak jsem dosehnal všechny ty plastíky tady, jo, a tohle to ty repráky, to tady chybělo, takže to jsem všechno dosehnal. Jinak to interiéru, tady se toho moc nezměnilo, dával jsem jiný interiér. Je to teda ten vzor, co by tady měl být. Sehnal jsem jako originál ten interiér tady s tím vzorem, akorát je míň poškozený než tam ten, co tady byl, protože měl vlastně potrhaný úplně to sedadlo, to řidiče, to bylo katastrofální. Ale mám to k tomu, takže tadyhle z tu bočnici jako můžu úplně v pohodě nechat přešít a bude to jako nový. Potom jsem se dával teda tadyhle ten volant z GTIčka jedničky a je tady ten špuknáv, je tady ten plast krycí, to taky je jako docela obtížný sehnat v dnešní době, takže ten tady je, já mám ještě jeden ve dvojce, tady to je ten horší v tom stavu, tady třeba jde vidíte, jak už to jakoby korodovalo, tak už to není úplně 100% stav, ale furt je to jako dobrý. Potom jsem tady dával vlastně rádio, to jsem původně myslel, že se tam vleze, ale nevleze, protože je to z Porsche rádio, je to blampy, ježiš, teď mi tady, teď mi tady spadnul nějaký, ale tam na tom nic není, tak je to dobrý. Je to blampy SN, můžete si asi dohledat, tady můžete zabrat, jestli to někomu pomůže, nějaký ten, no, kam to patří, je to z nějakého Porsche, teď si nejsem úplně jistý, abych vám neřekl nějakou blbost. A normálně funguje, my jsme to zkoušeli, normálně jsme to napojili na baterku a všechno funguje, maká to, chytá to stanice, úplně v pohodě. Takže je to dobrý. A pak co tady je dál, mám tady budíky, který jsem ještě nezapojil, ku podivu. Takže ti tady mám VDOčka 3. No, mám tady vlastně kamý řadičku. A mám tady krásný přívěšek. BBS, ano. Ale BBS na to nemám. Takže tak. Já si myslím, že jsme k tomu řekli tak nějak asi všechno, ne? To se, jo, ještě tady je to střešní okno. Nemá to šíbro, má to tady to debilní střešní okno, to mě trošičku štve, jako, ale já si myslím, že to auto vypadá dobře, jako takhle, když to stojí. Jede to, brzdí to, svítí to, to si myslím, že je základ, aby to člověku splnilo jako takovou tu ten požitek z té jízdy, jako je to fakt pravěk a je to kostitřas, jsme se shodli jako taky s klukama, když jsme jeli, je to fakt jako zážitek to řídit, protože to honíte po té silnici a je to fajn. Co jsem ještě chtěl říct, tak tohleto vlastně je auto, který bych asi nejméně oželel, když by přišlo na to, že bych ho prodával, což já bych rád postavil vlastně to kábro, který máme, tak bych ho chtěl fakt udělat jako hezky a tak, jak se to má udělat, zrenovovat ho komplet, dát tomu novou barvu nebo lak a říkal jsem si, že možná na základě toho, že jste mi psali jako i taky pár otázek to, jestli někdy budu něco prodávat, zase jako byl Passat a tohle, který ho už dávno nemám, to bych chtěl jako říct, že toho Passata fakt už nemám a tohle by bylo asi další auto, který bych nejmín teda postrádal v té sbírce, protože těch aut je hodně a nejde to ujezdit a pro ty auta taky jak stojí, tak to pro ně není dobrý úplně a kdyby někdo měl třeba zájem tady o tu jedničku, tak je možný se třeba nějak domluvit. Takže to mě můžete kontaktovat třeba na e-mail, já to nikam zatím dávat nebudu, to jenom bylo, že když by někdo měl zájem, tak je tady ta možnost. Takže viděli jste, jak to vypadá, co na tom je, takhle jak to je prostě, tak bych to nechal. O ceně se můžeme pobavit, ale jako je to o domluvě a když přijde správná nabídka, tak to auto pustím, je to vlastně na bílejch značkách, pojistka na to stojí 5 kilo ročně, takže jako když to máte kam zavřít, tak vás to ani nebude jako bolet jako finančně. Teďko teda na tom skončila technická, ale to bych asi třeba na jaře udělal, ještě to chce lehce povařit vzadu, je to přece jenom starý auto, takže nějaká práce na tom je, ale jezdit se s tím dá a tím bych to uzavřel, tohleto video. To je asi všechno, mějte se hezky, sledujte danahrnuš.cz na Instagramu, na Facebooku, i když Facebook už je mrtvej, to už asi ne, a mějte se hezky. Ahoj.